Ano, tak tady hezký podvečer z pražské Slávie. Marta Skarlantová už vám to nejpodstatnější, o co půjde, řekla. Uvidíte prvoligové utkání mezi pražským celkem, představitelem té poloviny klasických pražských S, tedy slávistů, a přijíždějí sem Ostravané, hráči ostravského Baníku, kteří v posledních sezónách dokáží vzdor tomu, že je tam celá řada změn a vlastně za poslední 4 sezóny se úplně vyměnil celý celek s výjimkou brankáře Mikloška a střelce Daňka. Je to najednou tým, který sahá na špičku ligové tabulky. Příjemný podvečer, perfektně upravený trávník, nádherná fotbalová atmosféra, jen, jak také kamera ukazuje, trošku víc řídké ochozy z hlediska návštěvy diváků, než by bylo záhodno pro takovéhle kvalitní a dobrý fotbal slibující utkání. Podívejme se, v jakých sestavách by se měly oba celky představit. Spíš to budou soupisky v této první fázi, protože oba trenéři tak trošku v zákulisí taktizovali, ale podívejme se nejprve na hosty, jak bývá zvykem. Tam by měl být s jedničkou Mikloško, 2 Olender, 3 Onufr, 4 Kula, 5 Vrťo, 6 Záleský, 7 Frič, 8 Staž, 9 Daněk, kapitán mužstva, 10 Nečas, 11 Sialiny, tam je A místo druhého S, náhradníky vidíte. Trenérem mužstva je Milan Máčala, který před pár lety tady 2,5 roku působil, a jeho asistentem je Jaroslav Gertler. No a slávisté by měli být se Šimurkou v brance, také je tam připraven. To je ten druhý zpráva vedle kapitána Kubíka, soupiska Slávie. Šimurka, Šimůnek 2, 3 Kubík, kapitán mužstva 4 Beránek, 5 Jeslínek, 6 Vígr, 7 Siva, 8 Žák, 9 Váňa, 10 Janů, 11 Knofíček. I toho Vígra jsme trošku zmastili, jak se říká. Tak, jak slyšíte, Víger, tak se také píše. Náhradníky rovněž čtete a trenérem je Tomáš Pospíchal, asistentem Vlastimil Petržela. Jedna slavnostní chvilka uprostřed hrací plochy, dlouholetý kustod pražských slávistů, Karel Hermann, tady ho máte. Už jim 17 let se tady staral o slávistické zázemí, přebírá dnes při odchodu do zaslouženého důchodu a v tom případě už tam může nějaký ten tvrdý alkohol být. Proč to neoslavit? Odchází na zasloužený odpočinek a prý si chce užít chaloupky. Hned za mužem, který pro Slávy odvedl 17 let jako kustod, ale 30 let pracoval v tělovýchově, je trojice rozhodčích, tím hlavním je Josef Marko z Bratislavy, kterého fotbalisté při takové neformální anketě označili jako nejlepšího ligového rozhodčího ročníku 86-87. A asistovat mu budou ten muž vlevo, to je Robert Matušík z Tábora a inženýr Vladimír Vnuk z Nitry je vpravo z pohledu naší kamery. Robert Matušík měl cestu sem trošku dramatickou, protože až dnes v poledne jej propustili po ledvinové kolice a dosti těžké ledvinové kolice z lékařského ošetření. Ale vidíte, stačil pogratulovat i muži, který se Sláví loučí. Karel Hermann má určitě po celé republice spoustu následovníků, kteří dlouhá a dlouhá léta opatrují rekvizity a nejen ligových celků. A bez takovýchto fanatiků fotbalu bychom asi mnohdy vydávali borce na všech různých úrovních, ne zrovna upravené, ne zrovna parádní. Slávisté si vždycky na svou červeno-bílou kombinaci potrpěli a měli ji ve veliké úctě. Ještě fotografie a tady mezi tím losování. Postavení v tabulce, víte, Ostravané stále myslí na pohár, Slávia hraje v dolní polovině tabulky, ale už v podstatě bez záchranářských starostí a záchranářských prací. Tady máme čestnou loži, vedle předsedy fotbalového dílu Soudra Epsteina je to Miloš Franěk, nový předseda městského výboru ČSTV, a je tam i soudru František Štafa, primátor hlavního města Prahy. Všechno připraveno ke startu druhého utkání 26. ligového kola. Včera se začalo v Chebu, domácí, kteří také nehrají v téhle ligové soutěži špatně, hostili Olomouc. Olomoučtí, které také vídáme teď v horních patrech ligové tabulky a kteří bojují o pohár, si odvezli ze západu Čech od poremíze 1-1. Tady je vše připraveno.
ještě signalizace s oběma pomezními, aby se stopky rozběhly všem třem rozhodčím zhodně. A začíná druhé utkání 26. kola naší nejvyšší fotbalové soutěže. Zítra se hraje zbývající 6 zápasů, k tomu se dostaneme v závěru zápasu, kdy vás budu mít možnost těm zápasům pozvat. Teď se podívejme rychle na hrací plochu. U Slávy je středová osa jasná, vzadu taky, tam je to odprava Šimůnek, Jeslínek, Janů a Peránek. Gustav Ondrejčík posílá z Martina, který se velmi dobře chytil po přechodu z nižší soutěže do první ligy. Je dnes na lavice náhradníků. Ve středové ose pracují Víger, Kubík a Žák a vpředu Knoflíček, Váňa a Siva. Jeslínek. Pokus o vysunutí Nečase. Janů a Šimurka. Šimůnek, který často bývá útočné spády, ponechá na výhoda, Siva. Váňový míč odskočil. Dušan Vrťo. Daleko dopředu, tam je Daněk. Vrťo se vrátil, jak mnozí dobře víte, a všimněte si, má číslo 5. To je Jeslínkův útok, slavistická pětka. Zkusil to Beránek. Vrťo se vrátil po dlouhé, dvouleté absenci na ligové trávníky po vážném zranění a vážných zdravotních problémech. Šimůnek v souboji s Nečasem. A to je out pro slávisty. Velice šikovně to Milan Šimůnek teď udělal. Vrťo tam je v souboji se Sivou. Ostravský obránce zahrál do zámezí, ale aniž bych chtěl nějak mimořádně upozorňovat na jeho herní nasazení či herní projev, je skutečně obdivuhodné, že po takových problémech, tam byla atrofie svalstva, v podstatě přestaly fungovat nervy na noze, se dokázal vrátit na ligový trávník. Váňa, Sialiny, Nečas. Znovu Sialiny, Záleský, Pískáno, Záleského tam fauloval Robert Žák. Na začátku 4. minuty na Slávii znova opokuje velice příjemné fotbalové atmosféře, takových 22, 23 stupňů Celsia. Žádné dusno pod mrakem, z hlediska podmínek tedy optimální atmosféra. Nečas, Jeslínek, to byl Onuferův pokus. Janů nadzvedával. A znovu on. No, Zbyněk Olender se tam po pravé straně dostal velice důrazně za míčem dopředu. Teď je znovu šanci rozehrát svým spoluhráčům. Řeší to Janu, ale myslím si, že tam teď trošku zkušený Mirek Beránek na levém straně obrany Slávie zaspal. Knoflíček ve středu pole, odzbrojen, Nečas. Záleský. Pískáno a bude se kopat proti Šimurkovi branci. Znovu Záleský. Po Šimunkově hlavě první rohový kop. A budou je rozehrávat Ostravané.
Hraje se po 74. o ligové body mezi těmito dvěma vlastně klasickými účastníky ligové soutěže. Z těch 74 zápasů 31krát vyhrála Slávia, 27krát Baník, 15 remíz, skóre 134-117 pro ostravské fotbalisty. Záleského rohovýkop. A Šimurka musel vyboxovat falšovaný míč, který mířil do jeho branky. Váňa podskočil, nečas. A je to out. Kubík. Po jehož kvalitách pijí chválu spíš v zahraničí, než mi u nás. Kubíkovi vždy vycházejí zápasy venku. Vzpomeňte třeba na duel ve Velsu, nebo nádherný gol ve Švýcarsku, který byl i v naší znělce Branegoru sekund. Je to fotbalista, který dovedl doslova a do písmene oslnit fotbalovým kumštem. A kdyby přidal naprostou vyrovnanost ve svých výkonech, pak by to byla pro reprezentaci s Josefem Chovancem parádní dvojice. Kubík zastavil, jenže Knoflíček to myslel dobře, ale Onufr vystihl záměr. Karel Kula, operující ve středu pole, nečas. Libor Friš a má na svém kontě první střelecký pokus zápasu. To všechno na konci 7. minuty prvního poločasu utkání Slávie s ostravským Baníkem v Edenu 0-0. Milan Máčala zřejmě je si vědom toho, co znamená offside, co znamená pro Slávii Knoflíček, a tak jsme si už stačili všimnout, že Roman Sialini, který kdysi začínal v Baníku jako útočník, ale teď už se zabydlel v posledních dvou sezónách definitivně na místě pravého obránce, jakmile jsou slávisté u míče, se na Knoflíčka naletí a tak ty dvě jedenáctky budete vídat zřejmě bezprostředně u sebe. Sialini, ač pravý obránce, má číslo 11 adresu. Záleský, už nemalý fotbalových perspektiv. Olender vybojoval out. No. Série Jesliček. Mezi diváky je už v této chvíli také člen předsednictva UVKSČ a vedoucí tajemník městského výboru Komunistické strany Československa v Praze soudruh Miroslav Štěpán. Karel Kula na hrací ploše s míčem. A znovu Záleský. Hledá Daňka. Daněk si pomáhal rukou v souboji se Stínkem. Kubík, Beránek, stíhá i Olender. Váňa zpět Beránkovi. Bylo to myšleno jako ulička na Knoflíčka. Ostravané přijeli jako majitelé vyšší příčky v ligové tabulce, ale rozhodně nepřijeli s žádným velkým přehnaným optimismem. Vždyť se Slaví naposledy Ostraváci vyhráli na podzim roku 84. Představte si, že od té doby Slávia dokázala dokonce dvakrát za sebou vyhrát v Ostravě 1-0 a loni na podzim 3-0. Já jsem už předloni na podzim, ano. To je Šimůnek, Váňa. A
Sialiny zahrál na první rohový kop Slávie, když tam před Sivou musel zahrát tak, jak jste viděli. To byla šikovná akce po ose Šimůnek, Váňa a nabíhající Siva. Na rohy 1-1. Roh, Kubík, odkopl nečas. Mikloško se k míči nedostal s dostatečným důrazem. Váňa, ne, to byl Žák. Ano, Váňa, přece jen. Jeslínek. Váňa. Friš, Kula. Jeho bratr Vlastimil odešel v lednu na hostování do Žiliny společně s Horvátem, ale Milan Máčali mi říkal, že oba hráče bedlivě Ostravané sledují, že dokonce Horvát se dostal do lepší pohody, do lepší formy než Vlastimil Kula, a oba se mohou do ledna zase zpět do Ostravy vrátit, pokud nedojde k nějakému jinému, pravděpodobně hráčskému vyrovnání. Mluví se o možnosti startu Hýravého v ostravském celku, pokud by se oba týmy dohodly. Ano, to si pustil Váňa hodně daleko od nohy a pak ho to stálo zbytečné úsilí, aby zůstal Dybízna pod svou kontrolu. Žák přenechal ještě. Šimůnek přiklepával, ale Ostravané se ubránili. Co teď Sivá? Bude se kopat u branky. Rozhodčí Matušík, který je s červenou vlaječkou tady pod hlavní tribunou, už viděl míč za brankovou čarou. Oba ostravští stopeři Onufer i Taš jsou porostlých vysokých postav. Předpoklad, že by tedy mohli jít pravidelným míčem vzduchem pro slávisty, kteří vlastně zase výškovou převahu těžko mohou předpokládat. Siva je nevysokého vzrůstu. Knoflíček také není žádný basketbalista. Tak snad Váňa jako dobrý hlavičkář. Daněk. Ale jestli nějakého střelu stačil zblokovat. Beránek. Knoflíček. A podívejte se, u něho Sialiny. Kubík. Janu. Šimůnek. Kubík to udělal teď velejemně. Na zemi se ocitl Robert Žák, je odpískáno a zhruba ze 24 metrů budou slávisté zahrávat přímý volný kop. To všechno v začínající 14. minutě prvního poločasu. Slavia Praha IPS, Baník Ostrava OKD. 0-0. Přímý volný kop, umí je zahrávat. Mířil mimo, takže nastřeli mimo 1-1, mezi tyče ještě nemířil ani jeden borec. Na roh 1-1, to všechno svědčí o tom, že bezbrankový stav, nerozhodný stav je, dalo by se říct, optimálním vyjádřením toho, co jsme za tu čtvrt hodinku, zatím necelou čtvrt hodinku na hrací ploše viděli. Staš, šéf našeho olympijského mužstva, Záleský, Sialiny, Záleský, Friš. Ostravané dobře kombinují. Šance, a to byla veliká šance, kterou měl Karel Kula, mířil mimo, chytá se za hlavu a myslím si, že v této chvíli právem, protože to byl přes 5-6 hráčů běžící míč bez dlouhého zdržování a skutečně Ostravané byli teď velice blízko vedoucího gólu. To je přihrávka Olendra Kulovi a Kula vlastně
ze 7-8 metrů z vyložené šance netrefil. Na té akci se podíleli, začalo to Ustaše, potom Záleský, Olender a končil Karel Kula. Jednoduché a účinné. Váňa, Kubík, dává do běhu Váňovi, ten tam bojuje se Sialiným. Váňu faul. Kula. Záleský. Po třetí pokus o pas, který ovšem znovu likviduje Jeslínek. Ještě Vrťo. Daněk vyběhl z toho prostoru, kam Vrťo mířil s míčem. Červeno-bílý. Janu. Na zemi Váňa. Kubík. Přímý volný kop rozehrán. Siva. Znovu kapitán domácích. Šikovně to zahrál teď na Jeslínka s dobrou falší. Kloflíček. Při zpracovávání míče se mu nevedlo. Vrťův odkop, Friš, Daněk, Kubík. A už Kula, Sialiny, Záleský a Ostravané v koncentrovanější podobě v těchto minutách. Zachraňoval Janu. Záleský, je tam Daněk, ale také Šimurka, který byl včas u míče. Podívejte se, sportovní gesto Daňka, který se tam zřejmě se Šimurkou střetl a on sám nejlépe cítil, jestli tomu tak bylo nebo ne. A ta omluva svědčí o tom, že Václav Daněk vzdor tomu, že má na svém kontě 94 ligových gólů, určitě by rád mezi ty super kanonýry naší fotbalové historie vstoupil co nejdřív. Tak za těmi góly nejde bez hlavě a bez sportovního ducha. Šimůnek po šikovném Sivově prostrčení. Váňa to nemyslel zle, strkal to zpět patičkou Žákovi, ale ten byl skryt za Stašem. Kula. Nečas a Víger. A nakonec Janu. Beránek. Znovu důrazný a obětavý slavistický obránce. Knoflíček, křižuje jej Staš. A vše řeší Mikloško. Karel Kula si přivazuje tkaničky u kopaček, tak Ostravané nespěchají. Tak snad teď Záleský. Víger přizvedl Janu. Daněk. Záleský. Daněk. Beránek vytěžil autové vhazování pro Slávy. V této sezóně se v Ostravě hrálo 1-1, loni v minulém ligovém ročníku, tedy 86-87, Slávia vyhrála pod Petrželovým vedením 3-0 v Ostravě a tady na Slávii 5-3. V roce 85-86 1-0 vyhrála Slávia v Ostravě a 1-1 se hrálo tady. Čili poslední body Ostravané získali v 7., jestli si dobře vzpomínám, nebo v 8. ligovém kole na podzim roku 1984. Body oba tedy. Mluvím o množném čísle. Kula. S ním Kubík. Udělal to zajímavě. A Janu na aut.
Babiš, Nečas, Víger, Váňa, Beránek, Daněk, Olender a Šimurka kolenem vyrážel jeho střelu, která mířila mezi tyče, a Ostrava touto akcí potvrdila, že do té 21. minuty, které jsme si teď odstli, o nějaký ten zlomeček půdy pod kopačkama má víc. Je z toho druhý rohlík a postavě tady Milan Máčala, který, jak jsem říkal, 2,5 roku tady byl, přišel do Slávy jako trenér druholigového mužstva, dostal tady velkou životní šanci a vlastně se odtud do velkého fotbalového světa odrazil. A staví pro sever Moravy podle mého soudu velice perspektivní a velice silný tým. Tady je Tomáš Pospíchal, vpravo vidíme Mirka Starého. Na slavistické lavičce do této chvíle trošku víc vrásek. Knoflíček, proti němu Onufer, Váňa a Mikloška. Vystartoval včas a než se Váňa a Žák stačili zorientovat a vyrazit za míčem, měl míč bezpečí. Staš. A podívejte se, do Slávisté neatakují, neforčekují. Ta ofenzivní hra Ostravanu trošku domácí fotbalisty zatlačila do pasivity ve středu hřiště. Co Knoflíček vymyslí? Nevymyslel to špatně. A zapíše jenom mu střelu, kterou chtěl překvapit Mikloška. Ten se nedal. První vizitku poslal kanonýr domácího celku reprezentačnímu brankáři. Kula, Friš, znovu Kula, Daněk na zemi, zlobí se na rozhodčího Marka, domnívá se, že to bylo nedovoleným způsobem, jak byl zastaven, hraje se dál. Stará fotbalová pravda hovoří jasně, penalta je tehdy, když ji rozhodčí pískne. Janu, zůstává tady na trávníku Váňa, a drží se za levý kotník. Kubík. Dobře tam hledal nabíhajícího Žáka, ještě Janu. Váňa. Vše v pořádku. Mikloško přes malého Sivu se tam tlačil, až protlačil. Několik let se dalo, tady máme Sivu, Ostravané už jsme s ním rozehráli, několik let se dalo Luďku Mikloškovi vyčítat, že si ne vždy důrazně vede v pokutovém území a ne vždy dokonale ovládá tenhle ten prostor výsostný pro brankáře. Zdá se, že na tom pod vedením Milana Máčaly i Františka Šmukra, vlastně odborného specialisty, trenéra ostravských brankářů, že na této bývalé slabině pracuje a že už tak zásadní slabinou není. Dušan Vrťo se chystá zřejmě k dlouhatánskému autovému vozu. Daněk! Ajta! Janů se tam postavil k míči, že bude hlavičkovat, ale míče ji přeskočil a Václav Daněk mířil nad ve chvíli, kdy tenhle ten obávaný hlavičkář, podívejte se, dlouhatánský autový vhoz, Janů se netrefil, míče ji přeskočil a Daněk místo čelem trefil míč temenem a naštěstí pro Šimurku a všechny slávisty mířil nad, Ostravané se proto mohli zase mlčit. Ještě jednou jsme to viděli.
25. minuta, ty poslední minuty přinesly přeci jen vzruchu víc než úvod zápasu. Staš zastavil Sivu. Reprezentační kolegové z olympijské 11. Milouše Kvačka. Sihaljeny bude vhazovat. Nečas. Další z té plejády ostravských mladíků. Váňa. Dá knoflíčkovi do běhu. Siva. Váňa stíhá kulou. Ale Váňa si vyběhne promýšlecky na opačnou stranu a kula měl usnadněnou úlohu. Tahle ta situace v hledišti. Kubík. Knoflíček. Hledal na druhé straně Šimunka, ale Vrťo byl pozorný. Přihrávka mu nevyšla. Bohuž Víger. Ještě místo předseda České národní rady Rudolf Dušek, dlouholetý místo předseda UVČSTV. Víger Kubíkovi na dlouhou nohu posílal míč a už je z toho rychlý protiútok. Severomoravanů kula a čtyři jeho spoluhráči. 5-5, co Ostrava nevymyslí. Včas se vrátil Kubík. Záleský. Daněk souboj s Jeslínkem. Ukazuje se, že skutečně Máčalovi svěřenci jsou fyzicky velice dobře disponováni a dovedou se za míčem vydat s dostatečným důrazem. A tím jsou každému soupeři nepříjemní. A podívejte se, jak teď hlavičkoval Zbyněk. Olender po druhé se pokusil trefit mezi tyče a povedlo se mu to. Juraj Šimurka, tady to máme znovu, osvědčil dobrý reflex a jistotu chytání míče, který mířil mezi tyče. Žák, knoflíček, Žák, Jeslínek, ale to jsou přihrávky zpět. Ten aktivní způsob boje ostravského Baníku domácí fotbalisty přeci jen nutí k opatrnějšímu způsobu hry. A knoflíček se teď oklamal sám. Zkoušel to takovým adamcovským bicyklem. Trávník pod klobuzem. Staš. Začala 29. minuta prvního poločasu. Na Slávii stále bez branek. Šimůnek. A bude to out pro Ostravany. Nazvuje Vrťo. Staš. Onufer. Kula. Mírná změna rytmu hry. Kula. Friš. A dobře vystartoval Janu. Ten míč má faleš, která se hodí Stašovi. Ještě tam je Olender v souboji. S Beránkem míč pro slávisty. Začala 30. minuta. Váňa, Jeslínek na výletě, Kubí, knoflíček se pohybuje, dobře to udělal. A namířil mezi tyče po druhé, dva střelecké pokusy knoflíčka, dvakrát mezi tyče, i když tahle ta knoflíčková střela pravačkou nepatřila mezi střely z kategorie nebezpečných. Záleský nepřešel přes Kubíka. Dal Žákovi. Znovu Váňa.
Heger. Váňa. Utopil se ve vlastní klíčce. Staš. A podívejte se na tu rychlost, jakou se Ostravané přesouvají. V této chvíli stál jeden jediný hráč, a to byl Kula v dresech modrých. I Mikloško popobíhal směrem ke slavistické brance, když pochopitelně nesymbolicky. Kopot branky. Ale byl to zajímavý moment. 9 hráčů úprkem hnalo na polovinu soupeře. Ostravané skutečně přinášejí velmi zajímavé prvky z takzvaného totálního fotbalu. Brťo hlavičkoval. Záleský. Kula. A znovu do pohybu Vrťovi. S tím se vrací Knoflíček. Nic, ukazuje rozhodčí Marko a myslím si, že má v tomto případě naprostou pravdu. Kubík. Janů. Vidíte ten markantní rozdíl mezi založením útoku na jedné a druhé straně? V tom bych viděl zatím rozhodující moment, který způsobuje to, že Ostravané mají ochloupek iniciativy víc, ale podívejte se, než jsem tu myšlenku dopověděl, tak měl Milan Čimůnek na kopačce gól. Připíšeme mu střelecký pokus, a i když tam byli zadáci Ostravy nakonec na místě, Mikloško už byl překonán. V těchto fázích také Ostravané upustili od osobního brání Knoflíčka, už se Sialy nedrží dál od něj, naopak snaží se společně se Záleským využívat pravou stranu hřiště, která je dosti příznivě nakloněná Ostravanům. Frisch! A před nabíhajícím Daňkem Jeslínek posílá míč na třetí rohový kop Ostravy. Na zemi tam zůstává ležet Knoflíček. Ne, to je Janu, pardon. Janu, samozřejmě. Tam v tom souboji, tady to uvidíme ještě jednou, jak se dostal Libor Frisch před Wiegera a pak přiťukával. Tam, aha, tam to bylo. Frisch při tom přiklepávání míče doprava do běhu zavadil o pravý kotník obránce Slávie a Janu je teď ošetřován. Vypadá to však v této chvíli nadějně. Jo, už je to dobré, už je na nohách. Bude pokračovat. Tady je Víra Starý, který přišel předat pokyny od trenéra Pospíchala a byla to další možnost. Václav Daněk podruhé hlavičkoval, podruhé mimo. Jednou temenem, po druhé obličejovou částí hlavy. Ani jednou, naštěstí pro domácí, se netrefil. Ale Ostravané jsou ve střelbě pilnější. Šimůnek, Páňa, Víger, Janů, Siva v souboji s Sialinem. Sialin je fauloval. A vypadá to na kartu. Ano, je to tady. Ve 35. minutě dostává Roman Sialiny žlutou kartu. Tady to máte znovu. Souboj. Aha, Siva si kryl míč v této chvíli. A za tento zákrok, kdy Sialiny levačkou napálil Sivu do jeho levého kotníku, dostal žlutou kartu. Pochválit rozhodčího Josefa Marka, posoudil celou situaci velice citlivě a přesně tak, jak měla podle mého soudu posouzena být, protože Siva měl míč pod kontrolou a Sialiny tím zákrokem, který jim napálil do kotníku, se k míči dostat nemohla. Jeslínek! Mířil dobře.
Frisch. Začínají se ozývat přeci jen fandové, kteří ctí červeno-bílé barvy. Ještě vám dlužím informaci o stavu diváků. Přiznávám se, že trošku záměrně s tím číslem čekám, co nám pořadatelé oficiálně ohlásí, ale myslím si, že to bude nějak kolem 5-6 tisíc. A to znovu opakuji pro všední den, pro nádherné počasí, teď už vylezlo i sluníčko. Je na Prahu málo. Bavili jsme se s Ivo Lubosem, sekretářem Slávy, a Malem Máčelou daleko před utkáním. Oba unisono přiznávají, na fotbal se v Československu přestalo chodit obecně. To není otázka jednoho, druhého či třetího hřiště. Je to škoda. Ale za vším je třeba hledat příčiny a my asi tušíme, v čem to vězí. Janu, Siva, offside. V této chvíli sice utekl Stašovi, ale bylo to jenom za tu cenu, že stál v postavení mimo hru. A dvojice Marko Matušík přesně situaci posoudila. 37. minuta, 0-0. Za Slávisty mířili mezi tyče dvakrát Knoflíček, jednou Jeslínek a Šimůnek. Za hosty dvakrát Olender, ale v obou případech velice nebezpečné. Šanci měli ještě Kula a dvakrát Daněk. Za domácí střídal mimo ještě Kubík z přímého volného kopu. Staš, Nečas, Staš, Onufer, Kula. Podívali se kamera do šířky, teď to přijde. Podívejte se, jak Slávisté se museli stáhnout, protože už opravdu ty přiklepávačky, ty přihrávky Ostravanů dostatečně varovali domácí celek. A myslím si, že on je tým, kdo se víc těší na přestávku, aby jednak dočerpal síla, jednak dostal od trenérského tandemu rady, co a jak. Čas. Ano, do pohybu Frišovi. Daněk. Kdyby to zkusil z dálky, ještě Friš. Dobře postavený Beránek. Kula. Vracející se Knoflíček. Víger. Beránek se vydal na výlet. Siva. Onufer mu zhastil radost a zblokoval jeho střelecký pokus. Kubík. Fauloval Záleský. Kapitán domácího se klubu Bož Kubík už rozehrál, ale udělal to tak nepřesně, že Nečas otvírá šanci pro hosty. Olender. Daněk. Záleský a Kubík přisvítil. Olender nepustil Sivu k míči, má tam náskok snad jedné hlavy výškového rozdílu. Sjaliny, Kula. Ostrované teď volněji. Olender hledá vrtě, ale tady je Knoflíček. Obrané fázi. Víger. A Siva může běžet a tam je sprinterský souboj Siva, Mikloško a Mikloško posílá již do autu. Myslím si, že teď Onufer a Vrťo trošku zaváhali při tom míči, který běžel do území nikoho. Mysleli si, že to bude aut. Míč však měl obrácenou faleš a Mikloško musel vystartovat. Kubík. Ještě možnost, ale tam nikdo v červeno-bílém dresu nebyl, jen Onufer, který v klidu a v pohodě odehrál míč do bezpečí. Slávisté ale teď trošku zvedli hlavu.
nechce se jim jít do kabin s tak pasivním stavem na body fotbalově za to a boxersky hodnoceno. Kubík, Líger. Šeza. Stav vidíte, čas také, začala 41. minuta prvního poločasu. O poznání pevnější půdu pod nohama mají fotbalisté ostravského Baníku, ale stav je rozhodující a gól jsme neviděli. V žádném případě se však nedá říct, že bychom neviděli do této chvíle zajímavý fotbal. Frisch, Záleský, znovu Frisch. Daněk, Frisch. A Šimurka znovu zachraňoval, ale byl tam offside, který signalizuje inženýr Vnuk na druhé straně. Takže tenhle ten střelecký pokus nezaznamenáme, ale znovu to byla akce v podstatě na jeden dotek, přímočaře, podívejte se, tady je Daněk a posílal míč do běhu Frischovi nabíhajícímu, ten už byl postavený mimo hru, ale Ostravané znovu ukázali, že dovedou hrát mnohem jednodušeji a tedy i účelněji proti obraně domácího celku. Siva, Mikloško jde důrazně za míčem a má je. Karel Kula, Nečas, velice pěkně. Offside a v něm Daněk. Sympatické bylo, že Kubík, který se vracel, tady je trenér Máčala, pochopitelně spokojená tvář v této chvíli. Vrátím se k té sympatické chvilce. Kubík se vracel a mohl, jak se říká, zkosit nabíhajícího ostravského hráče, ale neudělal to. Zvolil fair způsob hry. Nutno pochválit. Jeslínek to zkouší na Sivu. U něho je Vrťo. Dobře to udělal Siva. Jenže Váňa má se zpracování míče dnes nečekané potíže. On vždycky trošku jako to hraní navíc. Je to takový dribler, který si s míčem rozumí a pohrává si s ním rád. To už v dobách, kdy hrával za pražskou Duklu, měl tuhle tu vlastnost. Ale dnes, myslím si, ho ten míč neposlouchá o poznání víc než jindy. Nedá se říct, že by nedostával od svých spoluhráčů příležitosti. Záleský. Víger. Ale Kula znovu pro Ostravany. Víger. A to znamená červeno-bílý atak. Knoflíček. U něho Staš. Dobře to udělali o Knoflíček z hlediska souboje se Stašem, ale už Ostravané. Olender, Kula. Modří jsou tam ve třech a to je málo pro koncentrovanou slavistickou vozbu obranu. Beránek, Kubík. Beránek. Do země nikoho. Půl druhé minuty nám zbývá do konce prvního poločasu. A já využiji příležitosti a přivítám na našem komentátorském stanovišti zaslouženého mistra sportu Josefa Masopusta. Dokoukáme se na závěr toho poločasu. Já vás poprosím o kratičké zhodnocení toho, co jsme zatím za těch 45 minut viděli, ale diváci už asi tuší, že vaše návštěva tady má nejen fotbalový důvod z hlediska tohoto současného zápasu, ale také proto, že jste se doslova před pár hodinami vrátil z Jižní Ameriky. Takže nejprve k tomu utkání. Jak jste těch prvních 45 minut viděl? Já jsem teď byl několik dní pryč, takže poslední ligové utkání u nás jsem neviděl. Viděl jsem asi 5 utkání Brazílie, tak z toho pohledu se na to dívám. Myslím si, že v něčem je přednost v dnešním utkání, to je pohyb, snaha a hlavně u Ostravy i snaha o rychlý protiútok a ohrožení branky soupeře. To nakonec se Baníkovcům několikrát povedlo. Pokud porovnávám ty některé nedostatky, tak to je hlavně ve zpracování míče a v technice.
Ale pokud jde o pohyb, já byl strašně zklamaný, protože všechno bylo strašně statický. V Brazílii. A málo snahy o zašprintování do obrany soupeře. Skutečně. Čili spíš si pohrát s míčem, prostě přesně udělat tak to, co každý ten klub ano od malička vlastně se učí. Pohrát, udělat parádu a to je... To, co jim je vlastní, ale výborná. Výborná střela i zákrok Mikloška. Takže pochválme Kubíka i Mikloška na obou stranách. A je tu současně závěrečný hvist, takže tenhle ten rok už se rozehrávat nebude. Ano, Mikloško vyškraboval. Takže pochválme Kubíka i Mikloška a já se vás zeptám, s kým jste se v Brazílii setkal? Protože byly informace i o tom, že by se s vámi měl sejít velký Pelé. Jak to dopadlo? Tak setkání bylo plánováno a dokonce termín byl určen. Dva dny před tímto setkáním dostalo naše velvyslanectví dopis, kde se Pele omlouvá, protože z důležitých důvodů odjíždí do Tokia, kde se měl zúčastnit zasedání FIFA. Že by se rýsovala nějaká změna ve vedení fotbalové federace? Přesně tak, v kuloárech fotbalové Brazílie se jméno Peleho spojuje i s velkou funkcí, která ve fotbale existuje. Pochopitelně tento důvod byl asi dostatečný, aby musel odjet a nemohli jsme se tedy setkat. A kdo tedy byl nakonec? Setkal jsem se několikrát s Gilmarem a s Bellinim, že u Bellini byl kapitán mistrovství v 58. a Gilmar prakticky v obou dvou mistrovstvích světa startoval a získal teda titul mistra světa. Jak vás přijali? No, bylo to fantastický, člověk zase po spoustu letech se vrací vzpomínkama do té doby, když hrál a dozví se, že... Nevyčítal vám ten finálový gol nějak. No, když nakonec vyhráli, tak jako říkal, že i když žádný gol nerad neudělá radost golmánovi, který dostane, ale když pak jako dali tři navrch, no tak to vzal. Měli jsme 3hodinovou tiskovou konferenci, kterou přenášely dvě televizní společnosti a prakticky tam byli všichni sportovní novináři i zastoupený největší časopis o Globo. Pak jsme pozvali Gilmara s Bellinim a s manželkami na výstavu naší, která se jim strašně líbila. A musím říct, že znovu jsme navázali to přátelství, které jsme s Brazilcemi měli. Takže všestranně úspěšná cesta. Každopádně. Líbila se vám tahle role vyslance? No tak bylo to krásný, když to bylo namáhavý, protože program při výstavě určoval všem, kteří tam byli jako takoví delegáti. Byl to Felix Slováček, plavci, značné zatížení. Huci, já jsem dělal tiskovky a debatoval s návštěvníky na brazilském Kopané a dělal autogramiádu. No, dal jsem určitě více jak 1000 podpisů. Tak to svědčí o zájmu. Děkuji pěkně za návštěvu a my teď vracíme na 10 minut slovo naší režii. Nové ligy mezi Pražskou Slávií a Ostravským Baníkem. A tady vidíte s číslem 14 Mariana Takáče, který se objevuje na hrací ploše a pokud mě zrak nešálí, tak vyměnil svého bratislavského kolegu, který přišel také do Slávie, Bohuše Vígra, který hrál v prvním poločase s číslem 6. Takže Marian Takáč, který v poslední době měl trošku problémy, a ne, tak za Váňu. Místo Váni Takáč, Ostrava, jestli dobře vidím, beze změn. Pokud jste přišli až teď k televizním obrazovkám, tak připomínám, že po 45 minutách hry jsme na Slávii gol neviděli, je to tedy 0-0, ale zápas to není špatný. Na jedné straně Olender dvakrát, Kula jednou a Daněk jednou měli velmi dobré příležitosti, které se dají nazvat gólovými. V posledních vteřinkách prvního poločasu Luboš Kubík z přímého volného kopu moc a moc natáhl Mikloška, který se vyznamenal a vytáhl míč, i když možná by to nebylo úplně do růžku, ale vytáhl míč ještě na břevno a špatně nestřílel ani Knoflíček a Jeslínek mezi tyče. V konci prvního poločasu jsme to měli na kratičké interview zasloužilého mistra sportu Josefa Masopusta. Naznačil, proč se nesešel v Brazílii při naší oficiální návštěvě, která byla součástí velké výstavy. Pozor na Ostraváky. Šance.
A teď zachránil Jeslínek, ale vyložený gól z levačky Zbyňka Olendra už míč mířil do sítě, protože Šimurka byl překonán. Podívejte se, jak se Zbyněk Olendr drží za hlavu. Mířil mezi tyče, je nejpilnějším ostravským střelcem, čtyřikrát střílil z toho třikrát mezi tyče. Tady to máme znovu, udělal kličku i Šimurkovi, dostal se dál, ale Jeslínek, který proti němu vystartoval, stačil zblokovat a byl z toho jen čtvrtý rohový kop. Já to rychle dopovím. V Brazílii je naše výstava, víte, že tam byl i předseda naší federální vlády, soudruh Lubomír Štrougal. Ve skupině kulturních pracovníků cestoval Josef Masopust a my jsme se dozvěděli zprávu, neoficiální zprávu, že Pelé se s ním nesetkal proto, že se zúčastní zasedání FIFA, neboť se s ním počítá, a slyšíte dobře, do funkce předsedy Světové fotbalové federace. João Avelange by údajně rád předal žezlo předsedy federace právě svému krajanu, nejpopulárnějšímu fotbalistovi všech dob. No, uvidíme. Máme už také zprávu, že s doktorem Václavem Jírou bude při mistrovství Evropy v Německé spolkové republice prakticky krok za krokem chodit Michel Platini, který dnes večer hraje rozlučkový zápas, a pokud máte signál sovětské televize, můžete se od 21 hodin a 30 minut dívat. A právě Michel Platini bude dublérem Václava Jíry a bude se s ním v místě jeho pobytu, tedy v Kolíně nad Rýnem, pohybovat, seznamovat se všemi muži fotbalového evropského zákulisí. Prostě připravuje se, chystá se nová vlna fotbalových diplomatů. Nečas, Frič, Záleský, Kubík stečoval tenhle ten míč Janů. Kubík Požákovi. Stále Kubík. Ten míč Wiegerovi neprošel. Hlavičkoval Frič. Wieger, Jeslínek. Žák dával k Koflíčkovi. A ten je vytlačen. Mikloško. Lahůdkovi. Frič. Kula má prostor. Křižuje jej Kubík. A udělal to šikovně. Sialiny do zámezí. Gól jsme tedy neviděli, ostatně tyhle ty dva celky se nikdy nerozcházely s žádnými divokými výsledky, prakticky nejdivočejší byl v roce 1954, a to už jako z historie, kdy vyhrál Baník 7-1, a pak třikrát 5-0 v roce 55, 66 a 80. Slavia vyhrála 5-1 v roce 60 a 4-0 v roce 55. V poslední době nejvýraznější výhra 4-0 ostravského Baníku v roce 83. a vlastně 3-0 i vyhráli slávisté před rokem a půl v Ostravě. No a nebýt toho, ještě jedna zajímavost, že trenér Pospíchal má dnes jako asistenta Miroslava Starého, který vede slávistickou juniorku. Byl by tam vlastně Petržela, který má studijní povinnosti a dnešního utkání byl uvolněn z funkce asistenta, tak by vlastně na lavičce seděli všichni čtyři Moravané, protože Tomáš Pospíchal začínal s velkým fotbalem v Ostravě. Jaroslav Kjertler, asistent Milan Máčala, je ze Šumperka. Milan Máčala je Moravák a Vlasta Petržela je z Prostějova. Kubík dal se tam do boje s Knoflíčkem a sami dva se pokusili stéci ostravskou obranu. Byli z toho jesličky pro pražského kapitána. Sedmá minuta, stále 0-0. Takáč. Stále Takáč. Tečovaná střela a bude to rohový kop.
Marian Takáč je to dlouho rovná na levačku, na svou kvalitní, podstatně lepší nohu než jeho pravá. Vybojoval druhý rohový kop pro barvy Slávy. Kubík. Mikloško je vysokánský, převysoký. Takáč tam čekal zbytečně. Ale i brankář takových kvalit, jakým je Mikloško, určitě nepřijížděl sem do Edenu jako do nějakého fotbalového ráje. Určitě si dobře pamatoval 5 gólů, které tady dostal v posledním ligovém utkání. Dnešní utkání, když není nezajímavé, zatím žádným gólem ozdobeno nebylo. Záleský, Sialiny. Až do země nikoho. Blíží se léto, s ním i přestupní termín. V domácím celku by se rád rozloučil a odešel do zahraničí. Zájem má Wiener SC, brankář Milan Veselý, ale bude se vracet mladý Přibyl, odchovanec pardubického fotbalu. Takže Slavia na místě brankáře bude mít rovnocenou náhradu. A odejít má i Šrámek, který má také nabídky ze zahraničí, z regionálních soutěží. Ale ten, aby byla pravda řečena, po příchodu z Dunajské Stredy vlastně odehrál pár minut v ligovém utkání. Záleský Janu jej nepustil. No a jak na tom jsou Ostravané? Ti mají velice mladý celek. V podstatě do zahraničí má namířeno Petr Zajaroš, který je právě v těchto dnech na zkušené mimo republiku a hledá angažmá. No a Jugoslávci mají velikánský zájem. To nakonec proběhlo i naším odborným týdeníkem Kol, který přináší celou řadu zajímavostí ze světa kopané i hokeje. Veliký zájem o Václava Daňka mají Jugoslávci, ale protože nesplnil ten základní předpoklad, to je věkový limit, tak si musí nechat zajít chuť. A pro Ostravu upřímně řečeno by to byla veliká škoda, protože tady se staví veliký celek, velice kvalitní celek a Daněk je jedním z jeho základních stavebních kamenů. Do zahraničí samozřejmě nemůže jít jen tak kdekdo. Pro brankáře musí být odehráno 120, pro hráče v poli 200 ligových zápasů a věkový limit samozřejmě. Kubík, po třetí přímý volný kop, tak v tomto případě to bylo nejméně povedené. V první půli nejprve mimo, pak těsně na konci poločasu velmi nebezpečná střela. Teď do zdi, ne vždy to vyjde. Kula, Sialiny a Mikloško. Frič, Kula. Dnes většinou v roli dispečera z houby pole, ale vzpomínáte si, když se vydá ven, jako třeba teď, tak to stojí za to. Brťo. Daněk. Ne, Janu. A Takáč, kterého křižuje nečas. Víger, Kubík. Kapitán domácích je nejpilnějším kanonýrem mužstva v červeno-bílých dresech. Ale tady platí, kdo nic neskouší, nic nepokazí. Teď to nevyšlo, ale faktem je, že ze slávistů stříleli zatím jenom Kubík, ten má 3 pokusy, Knoflíček 2x a po jednom pokusu Jeslínek a Šimůnek. Váň, Žák, Siva, Víger, hráči útočné či středové vozby, ani jeden střelecký pokus. Za 57 minut hry. Slávě!
Staždal Vrťovi. Kop od branky. Mikloško. Dostáváme oficiální zprávu pořadatelů. Tady jsou po srážce jakoby berany duc. Zůstává tam Záleský a je tam tuším Žák. Už tam jsou oba lékaři, takže doufám, že to všechno dopadne dobře. Ale oficiální zpráva pořadatelů, že turnikety prošlo 3681 diváků, takže možná nějaká ta... Teď máme ještě jednou tu srážku. A střelecký pokus Žáka. Kamera se pochopitelně v této chvíli dívala za míčem a správně dívala za míčem, ale tady už znova vidíme oba borce, kteří tam srazili. Podle některého gesta se zdá, jako by tam muselo dojít ke střídání. Ale Žák už je na nohou. A Záleského tam dávají Ostravané ještě dohromady, no. To je slavistická střídačka, tady by mohl být klid. Dívejte se, druhý muž vpravo, tady je Ivo Lubos úplně vpravo a tam ten druhý muž zprava to byl František Veselý, tvář, která nedává zapřít tátu, jen stále ještě aktivně fotbal hraje na velmi dobré úrovni. Ostravané tedy teď chvíličku v deseti od 14. minuty druhého poločasu. Frič, Víger, pokus o vysunutí Sivy, vrací se Onufer. Siva a rohový kop. Třetí rok Slávie. Zásluhou Sivy, který před pár minutami velice dobře zastavil akci Dušana Vrťa. A Ostravané střídají. Je tam tržná rána na hlavě, soudě podle toho, co má. Tady je s 13. Dušan Fábry, další z mladíků ostravského celku. A Záleský se vrací, tady ho vidíte, má tam na hlavě náplast, zřejmě tam je tržná rána, která mu ale dovoluje v této chvíli pokračovat ve hře, takže Kubíkův roh a Mikloško má ruce jak magnet. Záleský, hledá Daňka, Daněk, Kulovi na paty. Ale tykadla Olender Daněk rozhodně do této chvíle nadělala víc starostí zadáků Slávě, než velice kvalitní tandem Knoflíček Siva. Znovu nedovolený zákrok a znovu postižený Žák, který je tak na trávníku během snad 2 minut po druhé. Po hodině hry tady na Slávii stále 0-0. Víger zkusil obstřelit Mikloška i bránícího Sialinyho. Nemyslel to zle. Kulův typický způsob vedení míče. Frič. Staš nabíhá ze zadní pozice. Dálková střela. Viděli jste, jak dopadla. Ale Ivo Staš rozhodně slibuje velmi dobrou fotbalovou budoucnost. Janu, Siva, až v zámezí. Vrťův aut. Kula. Nečas. A Stašen kontroluje Mikloška. Ostravané pomalu pomaličku.
tohle jsme v první půli vlastně nezaznamenali, až na jednu, dvě takové zpomalenější pasáže hry, že by brali dělbu vodu hosté ze severu Moravy. Teď není co komentovat. Nečas. Radim Nečas se zapsal mezi střelce Ostravy. Ostrava nemají 6 kamírů, Slávy a 5. Dali jsme slovo Josefu Masopustovi, připomeneme ještě jednoho slavného fotbalistu dávnější minulosti. Možnost pro... Ale ještě možnost pro Takáče a vykopával, jestli se nepletu. Ano, byl to Vrťo. Vrťo vykopával ve chvíli, kdy slávisté z ničeho nic se dostali do obrovské příležitosti. Podívejte se, tam nabíhal Siva a Takáč z 12 metrů nakopl míč, mířil dobře k pravé tyči, protože Mikloško byl blíž k levé, ale tam byl Vrťo a vyrazil míč, který z Takáčovy nohy, z Takáčovy levačky už mířil do sítě ostravského celku. Kula, tomu oslavenci se vrátím za chvíličku. Onufer souboj s Žákem. Čas, Siva, Slávy jste dostali chuť, Profíček má prostor a už tam vrací Frič. Profíček je sám a dává tyč, ajajaj, Slávy jste teď, tam to byla ruka, je to pokutový kop. Nečas vyrazil, ano, Nečas vyrazil rukou míč z branky, poté, kdy to byla strhující akce Slávistů, tam se podíváme ještě jednou, Knoflíček se zastavil před Fričem, vypálil pravačkou, byla to tyč a tady nabíhal Víger, jestli se nepletu, a Nečas vyrazil rukou míč z brankové čáry. To byl velice zajímavý moment, rozhodčí Marko okamžitě ukázal na značku pokutového kopu a penalty kope ve Slávii je Slínek. Škoda, že jsme tento záznam neviděli až do konce, tam bychom bývali zas postřehli, jak to všechno proběhlo z tohohle toho druhého pohledu, ale snad na to ještě bude čas. Teď je podstatné, abychom nezmeškali pokutový kop. 20. minuta druhé půle. Je Slínek 1-0. Takže tak jako proti Chebu, v 65. minutě i tady je Slínek pokutový kop proměnil. 1-0 pro Slávii. Mikloško šel doleva. Je Slínek mírně od středu branky, ale na druhou stranu stoper pražské Slávy úspěšným střelcem. Tak a tady se máme ještě jednou. Knoflíček pravačkou do tyče, míč letí na druhou stranu, tam, jestli se nepletu, byl Víger a ano, byla to jasně Nečasová ruka, ze které se odrazil míč na břevno, pokutový kop podle všech pravidel a zásad. Ostravané mají jednobrankové manko. Se k Takáčovi nedostal Siva, ale tak se zařazením Takáče do druhého poločasu trenérům Slávie vyšel a Tomáš Pospíchal si může gratulovat. Váňa nebyl v prvním poločase nenápadným hráčem na středu náhrotu útoku. Dostával se k míčům, spoluhráči jej využívali, ale jako to byla také v komentáři řeč, měl mnoho potíží se zpracováním míče a tak vlastně veškerá jeho snaha i snaha jeho spoluhráčů přicházela v niveč. Takáč není tak výrazný typ, netlačí se na hru útoku, ale podívejte se, jeho příchod znamenal vyšší efektivitu. Šimůnek. Mikloško. No
Flíček, u něho Sialiny. Žák. A Mikloško vyrazil reflexivně dělovku Žáka. Slávia koncertuje v těchto minutách. Z 8-9 metrů Žák levačkou trefil dělovkou míč na Mikloškovu branku. Slavistický útočník byl skutečně v této chvíli perfektní, ale Mikloško neměl dobrý. Na rohy 4-4. A už to neplatí, z toho čtvrtého mají slávisté šanci okamžitě v podobě pátého rohového kopu. Tentokrát ne Kubík, ale Knoflíček. Víger. A je rozběhnutý. Staš a hrál rukou, ale byla nastřelená, ukazuje rozhodčí Marko, nic se neděje. Pár slávistů si zakřičilo, ale takovouhle ruku bychom skutečně neměli klasifikovat jako ruku, za kterou by se kopal pokutový kop. Byla, nesporně to byla ruka, ale čistě nastřelená. Záleský, Frič, znovu Záleský, míč mu zůstal za patou. Knoflíček, out, out. Tak k tomu oslavenci. 2. června oslaví 84 let legendární brankář naší fotbalové reprezentace z Itálie 34, František Plánička. A slávisté by určitě dnes rádi dali dárek v podobě zisku obou bodů. Tak tedy Františku Pláničkovi do dalších let hlavně pevné zdraví, vitalitu a hodně fotbalové radosti. Takové, jakou rozdává Knoflíček, když má chuť hrát. A to je teď. A znovu Mikloško spod břevna vytáhl 6. roh a Slavia hraje tak, jako by si 65 minut šetřila síly na 5-7-minutový útok. Je to prostě obrovský fotbal, který teď slávisté předvádějí a po gólu se zvedli. Hrají výborně. Víger. A Mikloškovi teď mohou Ostravané rozhodně děkovat. Kdyby to v této chvíli bylo už 3-0, nikdo by se na něho nemohl zlobit. A prakticky za těch posledních pár minut od 65. minuty hry teď běží 74. 70. minuta hry. Slávisté obrátili nejen skóre, ale také veškerou bilanci v rozích, ve střeleckých pokusech. A jednou to jde. A je tu střídání, odejde Frič. Libor Frič je střídán. V 70. minutě hry na jeho místo přichází Dušan Fábry, ten, který už se chystal vystřídat zraněného Záleského. Záleský se na hrací ploše zůstal, odchází tedy tento muž, Libor Frič. A v 70. minutě nastupuje Fábry. Záleský na zemi po zákroku Žáka, ale bude se znovu hazovat. Kryt Kubíkem. Stále Kula. Zbavil se Kubíka. Přetažený míč, tam je Daněk, ale také je Slínek. Staš. Nečas. Janu tam byl dobře postaven. A už Takáč. A slávisté teď ve 4-4 Ostravanům. Siva. Do středu nabíhá Šimůnek. Takáč je tu a dostává míč. Dále Takáč. Olender. Záleský. Fotbal dostal Šťávu. A po těch chvilkách, kdy jsem říkal, že není co komentovat, si teď rozhodně ani divák na stadionu, ani divák televizních obrazovek nemusí stěžovat. Beránkův aut. Kubík. Záleský do zámezí.
27. minuta druhého poločasu, Slávia vede 1-0. V 65. minutě střídal z pokutového kopu do sítě tento muž, Jiří Jeslínek. Janu. Knoflíček. Bravačkou a Mikloško znova na místě. Ještě Siva. No. Ivo Knoflíček to umí pravačkou i levačkou. Pravačkou vypálil teď, pravačkou vypálil i do té vzpomínané tyče, která předcházela ruce Nečase a pokutovému kopu. Takáč. Šimůnek. Brťo. Janou Jeslínek. Jen to tak zahučelo na tribuně. Fer, Fabry a už Víger. Slávisté v 5-3. Co vymyslí? Knoflíček Takáč mu míč směřoval, ale stačil se Staš postavit přihrávce do cesty a byla to zblokovaná přihrávka. Gol! Kubík, 29. minuta, 2-0. Dekoncentrovaná ostravská obrana, tady to máte znovu, Knoflíček zleva nacentroval a half-volejem Kubík překonal Mikloška, zůstal tam stát trošku skoprněle Ivo Staš, kolem kterého ten míč proletěl, tady to vidíme ještě jednou, pojďte se, z Jalinyho pomotal Knoflíček a tam stál, tady ho máme skrytého za břevnem, tam stál Staš, který na míč nedosáhl a Kubík v podstatě. Zdálo se, že lehce, ale byl to těžký míč, ten half-volej se vždycky hraje těžce, upravil na 2-0. 74. minuta, Kubík 2-0. No a do 65. minuty by se dalo říci, že Ostravané po zásluze drží nerozhodný výsledek. A teď během 9 minut je všechno jiné. Jak říká trenér Slávie Tomáš Pospíchal, fotbal opravdu nemá logiku. Ale jak Čistionce donutili slávisté Ostraveny vyklidit půdu, to je neuvěřitelné. A teď Daňkovi chytil Šimurka, čistý gól. No. Má to spát, jak voda v Niagarských vodopádech. A Daněk rozhodně nevypálil jako začáteční, to byla rána jako zděla. Je z toho 5. rok. Záleský. Šimurka. V prvním poločase měl 2 nebo 3 zákroky, který mi pomohl svým spoluhráčům. Ve druhém poločase jej sice jednou Olender překonal, ale na jeho místě byl Jeslínek. Teď Juraj Šimurka chytil výborně Daňkovou příležitost. Šimůnek. Siva. A Brťo. Daněk. Nečas, Fabry, s ním se vrací Víger, ale je příliš daleko. Fabry hledá své střelce, Daněk a Šimurka. Takovou žabkou šel míč na bránku, Šimurka žene své spoluhráče dopředu. Takáč, Mikloško, akce střídá akci. Střeleckých pokusů už je tolik, že by možná jindy stačil na 2 ligové zápasy. A všechen ten vzruch začal od 65. minuty, od povedené akce Slávie, po které kopala penaltu a Jeslínek otevřel skór. Knoflíček. Onu Ferry zastavil. Kopotra. Thank you.
František Pánička tedy zdá se bude mít radost z dnešního výkonu těch svých. Určitě se zlobit nebude ani Jiří Hildebrand. Pamatujete si jej v 50. 60. letech velká opora slavistické obrany. Byl Daňkův střelecký pokus. Před třemi dny v neděli oslavil 55. I na jeho adresu míří gratulace k životnímu jubileu, ale v podstatě dá se říci, že to jsou všechno případy mužů, kteří v tomto případě v červeno-bílém dresu odevzdali maximum. Ale kolik takových obětavců běhá vlastně a chodí kolem nás po celé republice? Vždyť ligových fotbalistů za ty generace už jsou tisíce. Třicátá třetí minuta druhé půle, Slávia vede 2-0. Tady je ošetřován Karel Kula. Oba celky mají vystřídáno po jednom borci. Beránek, nenápadný, ale velice poctivý fotbalista, přes kterého se těžko soupeři proniká. Sialiny dává do autu. Došlápl tam trošku nešikovně na obrubníku bývalé atletické dráhy, takže to vypadá na zmožděné číslo. Aut Žáka, Kubík. Víger. Jeslínek. Víger, u něho Daněk, Kubík, Víger, slávisté teď na jistotu a je tam nabíhající Šimůnek, u něho Fábry, Takáč. Jako pokropený živovodou dnes hraje. Sialiny přehlavičkoval Sivu, Knoflíček a Mikloško. Přátelé, Knoflíček vystřelil pětkrát v dnešním utkání a pětkrát mezi tyče. Z toho jednou přímo do tyče a poté následovala ta situace, ze které Slavia získala vedení. Něco málo přes 10 minut do konce ligového utkání Slavia Praha IPS, Baník Ostrava, OKD. Zajímavou zkratku, OKD je odjakživa kanonýr Daněk, no 94, to je hodně. A tady se chystá další mladíček v ostravském dresu, Oldřich Haluska. Vypadá to na Olendrův odchod. Záleského přímý kop, ale to je to takový rugbyový pokus. Ano, odejde Zbyněk Olendr, který měl ve druhém poločase velkou šanci, v prvním také. Místo něho přijde Oldřich Haluska. To všechno v 81. minutě zápasu. Ostravané tedy předvádějí druhého nového hráče na hrací ploše. Haluska je útočník, umí hrát i ve středové ose, ale vypadá to, že se postaví na Olendrovo místo na pravé straně útoku. Prťo faulován Sivou. Staš. Záleský. Který si prohodil se Sialiny místo a hraje teď na pravé straně obrany a Sialiny se stále častěji jako bývalý útočník objevuje vpředu. Milan Máčala chce zjevně posílit útočnou potenci svého celu. Aut Karla Kuli. Zhruba 8,5 minuty před koncem utkání, 2-0 pro Slávy. Janu, Víger, Beránek, kterému spoluhráči říkají Berry, Knoflíček a jde dál. 3-2. Stále Knoflíček.
Kopříček to zkusil sólem. Nic ukazuje rozhodčí Marko, ale udělal to tento muž, na kterého se díváme, skutečně mimořádně chytře. Oba zbývající Ostravané totiž se začali stahovat k dalším dvěma slávistům, kteří byli rozloženi velice šikovně na křídlech. Knoflíček to zkusil průlomem a jen tak hosté zachraňovali. Janů, Jeslínek, Kubík. Nastalo přiměřené oživení i v hledišti. Pochopitelně takovýhle fotbal se líbí. Je aplaudován o to víc, když se daří domácím, ale dlouhou dobu pomáhali takto v zápasu přijímat v nemenší kvalitě i Severomoravané. Takáč. Slyšíte to? Potlesk. Takový je náš Fanda. Za stavu 0-0 a při prvním střeleckém pokusu by se asi ozval pískat. Jenomže Takáč přinesl oživení do hry a tak je mu vše odpuštěno. A tak by to mělo být. Že spíš zamrzí ten pískot ve chvíli, kdy se mu to nedaří. Karel Kula, Fábry. Slávisté jakoby příliš dlouho koncentrovali svou obranu. Šimurka opět na místě. Nečas, Fábry. Takáč v souboji s Fábrym. Nedovolný zákrok Vígera. Pauloval Kulu. Ve 39. minutě druhého poločasu 2-0 pro Slávy. Nečas. Daněk je tam. Jenom taková kulečníková teč Václava Daňka při jeho šestém střeleckém pokusu. Šimurka vyběhl, na míč nedosáhl. No, kdyby to letělo mezi tyče, nebylo o čem diskutovat. Zahrál si i náš kameraman Pavel Křížek. Kula a Janu. Míš pro Ostravany. Sialiny. Záleský, Sialiny. Paužáka. Sialiny už je na nohách. Ve 41. minutě rozehrává přímý volný kop Záleský. Jeslínek. Žák. Záleský. Nečas. Míč mu zůstal za patou. Víger. A vrací se rychle Staš. Knoflíček ne, byl by to offside, kdyby běžel dál, nebo Knoflíček proto musel zůstat zpět. Ostravanům stačil. Sialiny, Kula, Záleský. Šimunek, Fábry, pustil na roh. Na rohy 6-6. 3,5 minuty před koncem zápasu, Slávia vede 2-0. Trošku zvláštně zahráli Severomoravané, rohový kop. Nečas. Šimurka. Typoval by ho dnes tak na dva křížky časopisu Gol v tom hodnocení, které mnozí znáte. Nečas, Kula. Paníkovci se snaží alespoň o čestný gol. Daněk,
Jeslínek je proti. Sialiny a jeho aut. Haluska, zahrál si rozhodčí Marko, oblouvá se gestem. Kubík a pas na Sivu. Je tam i Takáč a na levé straně Knoflíček, stále Siva. A Siva přešel přes Onufra. Mikloško kryl a je z toho sedmý rok. Dostal se s míčem za brankovou čáru. Ivo Knoflíček. Je tam připraven před brankou. Kubík. Dostal se střídání. Pavel Řehák tady před tribunou. Osmý roh. Knoflíček. Vyběhl z před branky směrem ke Kubíkovi. A vyzkoušel Mikloška. Šestý střelecký pokus po šesté mezi tyče. No to je bilance, která se často nevidí. Kula. Nečas. Šimurka se natáhla, stihl. Víger. Janu. Necelé dvě minuty do konce utkání. Takáč. Knoflíček. U něho Staš. Kubík. Rozumí si s míčem. I s Knoflíčkem. Kubík. Ještě možnost pro slávisty, tam si nerozuměl. Onufer s Mikloškem. Vrtě to udělal elegantně. Riskantně, ale elegantně. Staš. Nečas. Hraje se dlouho bez přerušení. Těch faulů, o kterých by byla řeč ve spojitosti s kartami, bylo skutečně minimum, vlastně jenom Sialiny dostal žlutou kartu za faul. Utkání na výsost slušně vedené. Ty fauly, které byly, se narodily ze zápalu hry. Teď dochází ke střídání, odchází Siva a s 15. se na pár posledních vteřinek objeví na hrací ploše Pavel Řehák, už který patří k základu slavistického celku, slavistické jedenáctky. Sivovi potlesk na otevřené scéně a Řehák na hrací ploše na poslední vteřinky zápasu. Šimůnek, Takáč. Jehož příchodem slavistický útok ožil. Stále Takáč a zkouší to sám a je faulován. A už nikdo, je konec závěrečný hvězd rozhodčího Josefa Marka, který končí ligové utkání 26. kola mezi Slavií a Ostravou. Jeslínek v 65. minutě dal z penalty první gol, v 74. minutě Kubík upravil na 2-0. Co dodat? Slavisté 14 střeleckých pokusů na branku, mimo 5krát, Ostrava 11krát na branku, 8-0. Čili velmi slušná bilance a zítra vás můžeme pozvat na těchto zbývajících 6 zápasů 26. kola ve 4 hodiny Vítkovice Inter Bratislava a od 18 hodin, tedy v 6 večer, Prešov Dukla Praha, Bohemians Trnava, Dunajská Streda, Hradec Králové, Banská Bystrica Sparta a Žilina Nitra. A tady máme ještě jednou summary akcí, sestřih akcí, které rozhodly o průběhu zápasu. Knoflíčkova střela od tyče v 65. minutě. Tady Víger dorážel a Nečas to vyrazil všechno. To byl Takáč, který tam dorážel. Takže Knoflíčková střela do tyče, Takáčova dorážka, kterou přes padajícího Mikloška Nečas vyrazil z branky na břevno a pokutový kop, který zahrával takhle Jeslínek a v 65. minutě 1-0 pro domácí. A v 74. minutě potom přišla paráda Knoflíčka, který se dostal přes Sialinyho a Kubík halfvolejem doklepl po druhé za Mikloškova záda. Ještě jednou, tady je Takáč, dal do běhu
Knoflíčkovi, ten se musel vracet. Poté, co Staš zblokoval přihrávku, Cialini trošku podcenil situaci, Knoflíček mu utekl a Slavia stejně z této situace, kdy ostravská obrana byla trošku rozhozená, rekrutovala druhý gól. Tak tedy skončilo druhé utkání 26. ligového kola. My vám děkujeme za pozornost a s konstatováním, že Slávy jste si vybojovali oba ligové body vítězstvím 2-0, se pro dnešek loučíme a přejeme příjemný, velmi příjemný zbytek dne. Thank you.